Spider-Man je hra na PlayStationa. Je to hra na přání tady pro Bufkýho, který si to objednal. Takže já jdu na to. Na PlayStationu jsem to nikdy nehrál. Z filmů jsem viděl hlavně, myslím, že první díl to byl. Ten mám teda i na Blu-ray. Ty ostatní, ty jsem snad ani neviděl, jenom nějaký ukázky vždycky. A jak oni mi tam vyměnějí toho hlavního herce, co hraje Spider-Mana, tak už mě to nebaví. Takže jsem zvědavý, co bude tohle. No, tak tuhle animaci znám. Ale z jiný hry. Lezoucí oko, to znám z toho. Z toho skejťáka. Je to sice nějaký zubatý. Aspoň myslím, že je to z toho teda. Tony Hawk pro skater. Tohle bude zřejmě nějaký ukazatel loadingu. A už je to tady. A zase to má blbý rozlišení. Já už jsem zjistil, čím to je. Ale uvidíme, jak to bude ve hře. Jestli hra nebude náhodou v pohodě. Tak, jak to tady vypadá? Ovladač. Trojúhelník je pavučina, čtvereček je pěsťovka, kolečko kopačka, křížek skákání. A L1, to je nějaký cíl pro pavučinu. R1 je ziplajna, asi budu klouzat po pavučině. A R2, nějaký máchnutí pavučinou. To je dobrý. Muzika a zvuky. Muzika a zvuky se ladějí dohromady. Zajímavý. Takže nic. A tohle taky nic. A co tady je ještě dál? Pokračovat nová hra, paměťovka, trénování. Aha. Záznamy, to bude asi loading. No nevím, teda to asi ne. To se tam podívám rovnou. Jo, to budou nějaký... Hele, sbírání věcí, to by mě bavilo. Aha. Čekal jsem to nějaký hezčí teda. Jsou nějaký tabulky prostě rekordů, takže se to jmenuje rekordy, že jo? Speciál. Kostýmy. Aha. Budu mít různý kostýmy. Kredit, podíváme se. Video tady není, tak to koukat nebudem. Cheaty. Neznám. Zpátky. Galerie. Prohlížení. Peter Parker. Co to je? Black Cat. Ale já to nechci prohlížet tady v tom hnusném rozlišení. Já to musím spustit rychle. Zjistit, že i ve hře to bude hnusný a pak to opravit a pak se tady můžu v tom hrabat. Takže jdu na novou hru. Easy. Mě to asi vyklepne, dáme si normál, když mi to raději. No, video ve správném rozlišení. I, Dr. Otto Octavius, vow as a scientist and businessman that my duties to humankind... To je nějaký šílený vědec, ne, tohleto. Dr. Octavius. A tohle je Peter Parker, protože jsem se podíval, jak vypadá, přesně ho poznám. To už nebude. Bude asi nějaký normální reportér. Počkat, nemůže být on, když je tam vzadu. Co to má znamenat? A tenhle je taky nějaký speciální, že ho tam nechávají. Všichni zdrhají, jenom tyhle ty barevní tady zůstaly. Stealing Octavius's device. Oh no, he sees me. My
Mohl mít reklamu zadarmo a on mu to rozbije. Něco čornul. Nějaký jeho šéf, co mu rozkazuje, aby nafotil Spidermana, ne? Něco takovýho. Já už to vidí, už se toho děsí. Co je zase tohle? To už je divný. Masakra. Spider-Man mi rozbil foťák a teď ho zabiju, zmutuju a zabiju ho. Myslím, že si nekousne do jazyku. Ta hra vypadá ďábelsky teda. A už jde zase někdo otrávit celý město. To ty záporáci dělají rádi. Nebo otrávit vodu a podobně. Načítá, ukažte mi hru, ať vidím to rozlišení. No tak teď nevím. Vypadá to normálně, ale je to nějaký malý obrázek, to se možná ještě zvětší. Oni mi tam rozmístili nějaký nepřátelé, teď. Střechy by měly být opuštěny. Já tohle už jsem někde viděl. Se mi zdá. Ale tu ženskou si nepamatuju. No, má to blbý rozlišení, sakra. Tak já si to ještě naposled upravím tady. Příště už to budu řešit jinak. Transformace. Protože to víckrát řeším, než to je správně. Tak, jako jak by to mohlo být. Ještě kousek. Tak. No, tady máme nějaký otazník, který nám něco naučí. Že ona mi to jenom řekne, ona mi to nenapíše, takže vím prdlajs. No, dobrý, tak. Máš něj R2, během toho, co jsem ve vzduchu, abych se zhoupnul. A já si to tady chci ještě prozkoumat, protože tady nic nebude na začátku. Ale zase by tady mohlo být třeba 9 životů. Což se asi nestane. Takže já skočím a ve vzduchu se zhoupnu R2. R2 jo, říkali. Dobře. Aha. Lezu. Hi. A můžu i tady. Ježišmarja, můžu. Já už zase otravuje. Počkat, to jsem vzal ten otazník. Jo. Aha, proto otravuje. Tohle je co? Něco krát 8. To ona mi to asi řekla, ale oni mi to nenapsali teďka. Čekat. Čtvereček, pěstovka, trojúhelník. Házení pavučiny, ale to mi neubývá. Těch 8, těch mám asi nekonečno. Kolečko, kopačka. No tak to mi asi řeknou pak. K2 to. Ne! Já jsem mačkal R1. Sakra. Game over, jo? No tak to bylo rychlý. Jo, počkej, ještě L1 R1 jsem neskusil. No počkejte, tu jako hraju úplně znova. Myslej vážně, že je opravdu game over. Snad ne. Asi jo.
nějaký tutoriál teprv, takže no. Sledovat Spidermanský kompas mám. Čekaj, když to udělám takhle. Aha. A tam nemusím ani skákat, já to můžu zmáčknout takhle na zemi a on se tam krásně prohoupne. A teďka ještě L1, tě můžu mířit. Aha. A R1? Nic. Počkat. Ne, nech toho. Ježišmarja, kam jsem to nalez. No, tak se pojď vykecat. Odmáčknu, tohle si seberu. A teď jsem opatrně. Jenže to ovládání teda, jako zamířit dopředu, tak. R2. Mě svítila hlava, to znamená nebezpečí. Musím dát bacha na to, nebo nechat si ten prst tam, abych nemačkal něco jiného. A teď ho skopu. No, dobrý. Možná jsem ho mohl zkusit zamotat do pavučiny. Tam je další. A tam asi vlítnu. Moc daleko. Skákej, on se nehoupe. No, už jo. Počkat, počkat. Ježíš, on umřel, když jsem si to na něm chtěl vyzkoušet. Kárnička asi. Mám plno. Mám plno. A co tam? Tamhle mi něco ubejvá. Aha, pavučiny mi ubejvají. No, dobře. Tak jdeme dál. Podle radaru. Tady bude nepřítel, toho jsem viděl z dálky. Hele, tam je vrtulník a tak dále. Počkejte, já bych chtěl takhle zamířit. Zrovna tady na té straně. A hodím mu paučinu na hlavu. Ukáž. Ještě tě zbiju. Toho asi jenom paralyzuje, toho asi nezabije. Tak. On mi to nepaučiní. Tak já ještě to nemám ošahaný, ona tady je smrt. A půjdu radši sem nahoru. Tak. Zkusím skočit odsaď. Taky nejde a takhle. Aha, dobrý. Tady už je to... ten plyn tam dole, jak to zelená. No, co to... Ježíš, já jsem tam vylez moc rychle, tak ho musím rychle zabít, no. Štuhej, seš. Tak, ještě nahoru. Jak tam zalít? Ne, bych se teďka potřeboval otočit. No, takhle. Je, tady po mně budou něco chtít. Oni mi to asi řekli. No, já jsem si šel tam někdo blikotal, ale... Ježiš, to jsem nechtěl. Jsem dělal nějakou speciální chmatovou věc. Já jsem chtěl vystřelit. Tohle. Jak to, že to udělalo tu kouli? Já jsem chtěl normálně zamířit. Vystřelit tam paučinu. No, tak proč to dělalo tam to? No, tak to nejde, sakra. Ale radar mi ukazuje tamhle někam. Tak já normálně použiju. Měl bych v klidu. Vykašlu se na vrtulníky. To jsou nějaký zvláštní vrtulníky. Vypadá to, že sebou nesou hodně raket. A tamhle to je úplně jiný. Hezky mu to vysvětlil. A co ten druhý? Toho tam nechal? Oni neodpráskli ten druhý vrtulník, škoda. Ale to bude asi ten zloduch teda, no. Když tady odpráskává policajty. Já ho budu muset vyškolit. I can't believe they
Takže to je ten zloduch. Měl se řekne nějaký instrukce. Teď já přehlídku ze ženská místo, aby mi pomohla. Saw the chopper dropping off armed robbers on top of the bank. Thanks for the heads up, Cat. Kam šla? Nějaká spidermenice. A to je furt tutoriál, tamhle je ještě otazník. Počkej, ale ono mi to ukazuje. Mi to ukazuje trošku někam jinam. Ještě nějaká díra. No, jdu tam. Sakra, nejde to ovládání nějak jako nejde. Jak změnit. Je to takový divný. A já se bojím tam spadnout, co mi teda úplně nechce. Mě tam nechtí? Skočím do ničeho a zabiju se. No, aspoň, že se to chytlo. Takže zase tady to už by mělo být bezpečný. Já nechci skákat do prázdna, tak radši ať on se přisaje takhle z bezpečí. Něco se tam děje. A tam mě bude vidět ten vrtulník rovnou, když takhle tady polezu. Tady hodně nepřátel. Pojďte, já vás vyškolím. Ježišmarja, já nevidím. Tu hej. Taky. Tak, zametenej dolů ze skály. Nebo... No, úplně skála to není, no, tak dobře, z mrakodrapu. Tak já lezu celou dobu nahoru, abych spadl dolů. Radši si to uložím. Finish. Tak. Well, I hope they don't mind if I make a quick deposit. Tak někdo šel, tak ho zmasím. Zmasen. Já nemám radar. Nevím, kam mám jít. To asi nám nepůjde, no samozřejmě. Banka. Já jsem v bance. To tady vyrabuju, abych se s nima rozdělil. Proč je hned musím zabít? Jo? Abych řekl, dejte mi. Nějaký rukojmí. Dejte mi podíl. Budu dělat, že tady nejste. Já se tady pohybuji jak člověk. To je úplně na nic. Tak jako třeba... No tak teď jsem tady zkoušel něco a... Najdi cestu do té místnosti. R1 to zip up. Ale počkej, tady někdo někde je? Jsem to tady ještě nevyřešil. Tak. No, že můžu mířit, mi to ukazuje. Někdy je to zelený ten zaměřovač. Asi... No, R1 tady jsem ještě nebyl. Nic není. A už asi nic nebude. Tady dokonce není ani cesta. To bych si mohl vzít, teďka už mám ubráno, tak. Tady nic. Ne. Já bych třeba, jako, aby mi to zatáčelo tím obrazem. Já bych si mohl otočit obraz, ale nemůžu. Se otočí sice tam, kam koukám. Ale když běžím, tak ne, musím přestat běžet, pak se otočí teprv. Takže R1. R1 říkali, nebo L. Už. A proč mi hoří hlava? Jak se dostat nahoru? No, takhle. Krá, nic nevidím. No, už jsem nahoře. Aha.
A teď zase dolů. A jsem tam? No, úplně jednoduchý. Chce se tohle všechny zabít nejdřív, kde seš, tamhle. Tak. Teď ho tady pozbírám. Teďka co? Tady furt něco prská. A nebo po mně někdo střílí. Jo, odebyl jsem dveře, ještě ostatní. Jo, to je jenom ten zátec. Tady je druhý. Druhý zátec. Nikdo nevyběh. A třetí. A sakra, jsem tam pustil nepřátele. Sfackovat. Skopat. A když tudy přišli, tak já tudy odejdu. To tady vypadá. A hezky mi to ukazuje, že jsou tam nepřátelé. A já můžu hodit ty kouly. Tím ho zastřelit. To mi asi žere víc té energie, počkat. Když já normálně vystřelím, tak mi to sežere kousek. A když vystřelím kouly, když dlouho držím, tak ji to teďka nestřílí. No to radši nebudu testovat. Že tady zkoušíte. No, žere to hodně. Když se podívám, jestli tady něco není. Protože tady nic nemají. Nebudu chodit dveřma. Když jsem Spider-Man. Otazník, něco mi to nakecá. Čekat, nemohl bych se taky zhoupnout třeba. Já se můžu jenom takhle přisát. A když si třeba takhle jako skočím a takhle bych se... Ne, tak to se pořád se přisávám. Exit. Do výtahu. Zvláštní výtah, tohleto. Tak zatím jsem potkal normální nepřátelé. Až tam bude nějaký boss, tak to bude horší. Hlavně s tím pohledem teda si myslím. Ale pořád jsem v bance, ještě nevidím prachy. Zabito. Tady si seberu další paučiny. No, když mi dojdou paučiny, tak pak už budu mít asi jenom mlácení. Tady už jsou asi prachy. Akorát, že já v těch skřínkách si je nevemu. Co to dělá? Já jsem chtěl... To jsem taky nechtěl. Ono to dělá všelijaký věci, které nechci. Já jsem chtěl takhle kouly na něj hodit, tak? Jak to, že teď to věděl, že chci hodit kouly? Jsem zmáčknul krátce. Tímhle. Jsou dveře, to by se mělo odevřít. Mějte nějaký tlačítko někde. Tady to taky vypadá jako nějaký, to jsou asi safe na konci, ty žlutý. Tak na začátku mi řekli, sleduj Spider-Maní radar. A teď mi ho sebrali. Depozit arena. Jsem něco někde přešel, nebo co? Proč mi tady neodbírají? Nebo se sem nemá jít, mám jenom osvobodit. Co je tohle? To už jsem přišel, ale dál to nevede. Že bych zase musel do výtahu a jet jinam? To ne? Je to nějaký zádrhel, budu se asi muset podívat na strop. Jak to tady vypadá? Nebude tady zase nějaká díra ve stropě? Nic dole nevidím zajímavého. No jo, je to tady. Ono mi to asi řeklo, že jo, jenže já to neslyším, takže... Si na to musím přijít sám. Vás nečekal, co? Když tady čekáš pod dírou, tak se nediv. Já trošku tady zavážu, abys nestřílel. Co se děje? Co je taková armáda tady? Vás nečekal, co? Sakra? Protože jsem si namlel, nebo co? Jaký tvrdý přistání jsem tam měl. O, taková televize, to bych chtěl zničit, to určitě nepůjde.
Ty vničí televizi. Ne, počkáte, teďka je to zelený. No, když mířím na sebe, a tady taky ne, je to červený. Tak já nevím, jaký je v tom rozdíl. Ještě se to mění. Ne, to se nemění, to jenom tak vypadá. No tak já nevím. Tady asi nic nedávají, že bych si zapnul jiný program, no takže musím tam dál. Ještě se podívám. Já se vždycky leknu, když to držím, jak se to zúží, že je nějaká cutscéna nebo něco se děje. Přitom to dělám já. Co to je zase za moderní umění? Ani není poznat, co to je. No, takže jdeme další. Počkat tudy. Tady bych nešel tím rámem. Aha, asi budu muset, protože tady je. No to nepíplo, já jsem myslel, že to bude dělat kravál a ono je to vzbudí a půjdou po mně. Tady jsou nějaký věci. Že odemknem. A to se mi líbí. Hromady zlata, tady to nebudu odvírat. Já si to tady vyzvednu, vy si je tam obtěžujte a já jdu. Kolik toho Spider-Man unese? Vem to na záda, zabal to do pavučiny. A jdeme. Ale ne sebe, tu paletu s tím zlatem. No, sakra. Tak dobře, vrátím se pro to potom, no. No, odevřu, teď tady budu nějaký mamlasy osvobozovat, místo abych si odnes zlato. Ježíš, co to je? Ježíš, oni sem dali bombu. Ještě já se tady zmasím. Asi já nevidím. No, oni zdrhnou. Čtvereček, abych zvednul věci. A že bych zvednul ty bedny s tím zlatem. Kam to mám dát? Co bych to dal sem někam? To asi ne. Ježišmarja, 20 sekund. Co s tím? Já mám ještě minutu. Aha, tak to někam asi donesu. Neubývá to nějak moc rychle na to, že to jsou sekundy. Já to musím dát k tomu zlatu určitě a tam to zavřít. Ale ne. Co kdybych se tam zavřel já? Nechal to tady vybouchnout. No to bych ale se už neodevřel, že? Blbý nápad. No, sakra, teď to budu muset asi zavřít. No, a nic z toho nemám. Takových peněz tam. Bych si to přivázal, tak to bych ještě stihnul jednu tu paletu přivázat zvenku na paneláku. Jak tohle udělá, to pak si tajně odníst. A svíst to na ně. Skorpion. No, teď máme roztažený video. Ježiš. No, za chvíli mi tam začnou spát nějaký ty bose, no. To je mi jasný. A zatím se teprve učím ovládání. Spidey had better get there quickly, or JJJ may end up in the obituaries of his own paper. Zase otazník. Támhle se něco děje, já tam mám nějaký ukazatel nahoře, ne, já budu muset spěchat, to bude na čas. Ne, tak to bude horší, já než tady naladím kameru, tak je všechen čas v háji. No. Skákej. Já tam musím skočit. Chtěl jsem startovat vždycky ze země, ale teď jsem to musel risknout. Já, on mi natáh. Umři. Spěchám, nemám čas. On to nechyt, on se nechyt.
Já to mačkal a dobře tentokrát. Jak je to možný? Možná jsem to měl vzít přes nějaký jiný mrakodrap. Mačknout. Já tady budu zase zbytečně spěchat a pak bude stačit jenom úplně v klidu pomalinku si jít. Je mi to jasný. Takže já jdu. Tady chci normálně odstartovat. Odstartuj. Nebo takhle? Ne, on prostě nestartuje. Já tam musím do prázdnoty skočit. A riskovat, že se propadnu. Zabít. Je tu hej? Není. No, konečně. Jo, teďka. Aha. Někam jinám. Neměl bych odsaď skočit rovnou dál. Proč lezu nahoru? To nemusím, ne? Tady nic nebude. No. Teďka skočím tamhle. Dobrý. Dokonce bych je tady mohl nechat. Už. Zabiju. Tam jsem viděl něco prosklenýho. Tam bych tím chtěl propadnout dolů, ale to určitě asi tady nepůjde. Budeš po mně střílet, nemyslíš si, že se nechám. Tady. To nepůjde. Musím podle plánu. Musím tam zase skočit asi. Tak. Dole mě viděl. Skopnu tě dolů, sakra, jsem byl blbě otočený. Přezábradlí. Ale on umře. Ježíš, zase tamhle někam. Už jsem selek, že se nechytne. To je. Nebudu to zkoumat. Jo, to je nějaký světlo. Rychle nahoru. Co tam plive na zem? Tam znečišťuje okolí, já mu vypráším kožich pod sem. Si dovolil moc, to je soukromá střecha tohleto. Co jsi mi to hodil na hlavu, ty parchanté? Granát, aha. Nejenom, že tady plive, ještě tady házejí granáty. Jsou dneska lidi. Takže teďka vylezu na nějaký billboard. Podívám se. Tam je nic, tam nechci. Takže to chci tam. Sakra. Wow. Ale to jde v klidu. Teďka sem, se bych se tam podíval. Díra. Tamhle to je nějaký bezpečnější. Radši skočím takhle sem. Tady mě někdo zahlíd. Ale ten... Škorpion nějak už se blíží k tomu cíli, už bych tam měl pomalu bejt. Že bych ho tady nechal, toho nepřítele. No, jde to. Hele, jsem tam, dobrý. Listen, Gargan, it's a new millennium, lots of high tech. There may be some way we can get you out of that suit. You put me in this suit. Now I'm going to make you pay. Get over it, Gargan. You ruined my life, so now I'll end yours. Přišel jsem na scénu já. A to bude bosík. No jo, sakra. Tak jsem ho trošku zavázal. Au. Ještě mám chránit toho blbce. Kam to házíš, ty blboune? Tak. Já jsem mu dal jednu ránu. Stávej, sakra. Vidím mu tam. Zavážu ho. No, už bylo trošku lepší, až na ten konec teda. A to je nějaký speciální útok.
ve vzduchu, když skočím a zautočím. Tady to. Ne, tohle ne, pryč! Ej, ono to vždycky skončí tím, že mě dá přes držku. Takhle skočím. Teď to nedělá. A už bije toho parchanta. Teď. No. Jsem našel speciální, svázat a umřít. Game over. Sakra, to je zlý. To zas pojedu celý všechny ty střechy, jo. Přeskočíme video. Naštěstí ne. Tahle poslední taktika mi fungovala. Zavázat. Au, musím se dostat do rytmu nejdřív. Trošku víc zavážu, skočím mu na hlavu, skopu a zavázuj, sakra, on už dělal kombo. Tam ne, tamhle je. Sakra, to ne, nesmím udělat ty tři kopy za sebou, to je moc. Bude, ale mu asi moc nebere, no. Navíc mi dojdou paučiny. Nebude dobrá taktika. Zas to udělalo třikrát. Jsem chtěl jenom dvakrát. Hele, něco se děje. On zdrhnul. A co ten škorpík? Jde za ním. Jau, ale to ne. Tam taky ne, sem foukej. Tady s pěsťovkama vydrží tři, nebo stihne. Už má nula, teď už nežije. Ježišmarja, kam střílíš na něj? A zabít! Třípnou. V poslední ránu jsem mu nebyl schopný dát. Ten mi ještě vynadá, ne? There he is, officers! The man behind the Science Expo heist! Shoot him now! Shoot him! JJ, you are out of the way! I mean it this time! On chtěl, já ho zachráním a on jim poradí, ať mě zastřelej. To teda ne. Přece zase tohle. I've got to make sure. Daredevil, I haven't got time to explain. Just tell me your side of it. I'll know if you're lying. How much do you the real Daredevil? What? Listen, it's true. A Spider-Man made off with Octavius's new invention, but not the Spider-Man, not me. Somebody's framed me. Why? I don't know yet. And if New York's finest catch me, it may be too late. Well, then you'd better get going. NYPD is coming fast. That's it? You believe me? I don't have to believe you. I know you aren't lying. But how? Let's just say you've got your superpowers, and I've got mine. I'll spread the word about your innocence. Not that it'll help with the cops. Good luck. Since when have I had any... Uh-oh. Je. Vrtulák proti mně. Doufám, že to s ním nebude pokračovat v nějakým souboji ještě proti vrtulníku. Teď jsem vyšťavený, mám málo životnosti. Oni mě ale asi doplnějí. S tím šéfikem mám teda nevyřízený účty. Na mě poslal v ochranku, jen co jsem ho zachránil. A sakra. Ježišmarja. Utíkej. Teď jsem to nevzal. Je, chyť se. No, tak to asi nevylezu už. On mě teda už netrefili.
Když kilometr dolů jsem spát. Já potřebuji sem. Neskry, jsem dělal profesionálně. No, jim to ustřelili. A tohle je aspoň přehlednější. Dobře, nebudu si to brát. Ne, ještě tady mám zabíjet během toho, co mě zabíjejí. No, jsem tam? Tohle bylo dobrý. To mohlo být klidně delší. Ne, ježíš, ono to pokračuje. Ale nějaký jinak. Tady rozstřílí jenom to bednění. Takže teďka to půjde nade mě. Tam na to nelezu. Můžu třeba skočit. Můžu. A spadnout dolů. Jo, něco mě tam připeklo trošku. Tohle mě bude bolet. Já to věděl. Až dolů, jo. Já jsem mrtvej. Aha, tak až do hrobu. To je hrozně zlá hra, ale teda. Jednou někam spadnu, jednou mě trefí raketa a je hned úplně po mně. Takže opravdu se nesmím odvážit vůbec na ty prkna. Zničíš to, nebo to musím obcházet? Musím to obcházet. Můžu tady střílet? Můžu. A nevím, čemu je to. Počkat, nemůžu se přisát? Nemůžu. Musím poctivě líst. Co kdybych šel takhle jako jinou stranou úplně? Třeba tudy. Takhle z boku. To nemůžu. Sakra, nejde to obejít. Co tudy? Tudy taky ne. Já prostě musím, kudy oni chtějí. Tak. Tak si to hezky zničil, ale... Já musím asi jinou stranou. Tady je taky rozbitý. Tam jsou nějaký okna. No to tady jsem byl? Já nevím. A mi po mně ještě od někud střílej. Tady můžu na tohle. To je bezpečný, jo, jak to, když je to prkený. No tak tady musím někudy prolíst nějak, nějak. Abych nějak jako skočil, ale... To se nepřistaje. Jedny jsou tmavý, jedny jsou světlý. Jak to sakra dopadlo minule? Jo, já jsem teďka v tom světle. V tom kuželu světla. Mě po mně střílej. Já to zkusím vzít rovně. Rovně to vem. Au, přizabilo mě to jenom. To teda nevím, jak tady na to. To prokličkovat zkrátka rychle. Hele, lékárnička, super. Ajajajajajajaj. Pěkně. Mehehe, vedle. No vlastně ještě normální tady světla všude. Trošku mě to polechtalo, ale žiju. A je, náš starý známej. Aha, dobrý, no, tak on zničil celý patro, a co teďka já mám dělat? Můžu tam do toho vlíct nějak? Nemůžu. Aha, takže on když zničí celý patro, tak mám smůlu? To je divný, ne? Ale pokračuju už od někud. Ježiš, odseď. No, od toho posledního. Negativní.
moc nebezpečný, ani když to na mě míří. Nesmím jíst dlouho jedním směrem. Tak, no a teď jsem tady, teďka musím asi rychle, zkrátka, no. No, tak to bylo rychlý, opravdu, no. A já myslím jako rychle nahoru, ne rychle do hrobu. Tak tady nevím, co s tím, sakra. On to rychle odbouchne všechno. Já mám zkrátka smůlu. Tady se setkávají všechny světla. No a co teď? Teď baboráť? Zjistit, do čeho on střílel jako první, nevím. Zkusím to vzít prostředkem. Naposled střílel doprava. Ale to mi nepomůže. A když tam vyskočím, tak on ještě chvíli se tam chytá a zdržím se. No, možná nemám vůbec skákat. Tady vidím první zásek teda. No, tentokrát mě nikdo netrefil. A já teda polezu pomalu tudy. A sakra. Ale to šlo. Takže nejdřív před tím vrškem musím jít doleva. A ne furt rovně. Jestli to bude furt stejný, tak je to v pohodě. Tak to jde jenom o to zjistit kudy. To musím pořád měnit směr, aby si to na mě nezvyklo. Teď se teďka objeví ty kola. To je horší, ale dobrý, nic mě netrefilo. Takže teďka rovně nahoru, nebudu tam skákat, no má jenom takhle nalezu a jdu. Jdu a teď ne. No, teď někudy jinudy. Nevím kudy, no tudy ne, takže prostředkem, jo. A jak tohle mám zjistit? To mám takhle zkoušet na náhodu. A nebo je v tom nějaká viditelná logika? Tam teda nic nevidím. Tak, měl bych tam být, ty světla mě teďka neohrozí, že jsem tady na kraji. Tak, no a teďka, jestli to půjde tak, jak by mělo jít, tak už by to mělo projít. Tohle prolezu. Tak a prostředkem prolezu nahoru. A je to. No, asi se to muselo takhle nějak vyzkoušet. No, takže další level. Hned po mně něco zase, já nemám chvíli klidu. Co to tady je za parchanta? A já jdu, už jdu. O sakra, ježiš, jsem myslel, že mi to spadne na hlavu. To je dobrý. To tady radši nechám. Zase se mačka něco jiného, ale naštěstí jsem se opravil. No, ale teď mi tady bude otravovat ten vrtulák. By mohl být vršek. Sakra, co to je za obří budovu? No a že zabijou i toho svýho, to jim nevadí. Já musím rychle, nemůžu ani mířit. Kam teď? Tohle mi odstřelí pod nohama. Takže radši pryč.
Ale už mám půlku životnosti, sakra. Není dobrý. Jau. Chyť se. Ty tady budu muset vykosit. Tam je životnost. Mňami. Futrom. Dobrý. Aha, sebereme věcičky. Paučina! Ono se to urvalo. Doufám, že se to neurve dřív, než vylezu nahoru. A rychle pryč, nebudu čekat na urvání. Chyť se! Uf, sakra, on se ještě dvakrát pustil. Tahle ta akční část mě baví víc než tamto, co jsem tam chodil v bance. Ani mi nedali zlatou cihlu. Aha, co ty tady zkoušíš? Hebnul. Už nemám radar. Takže ty to bude nějaký zase bloudící. Ajajaj. Nechte mě bejt. Já nechci dolů, dávám nahoru. Proč leze dolů, sakra? Musím nahoru. A nevím, kam musím. Proč měl změnit směr? Proč? Jsem dlouho les jedním směrem. Ještě tady doleva, třeba teď. A, už to vypadá dobrý. Sice je to tady nějaký zelený. Já jdu pryč. A tady nebudu. Nahoru, nales na to. Lékárna, hele. A nic nevidím, do prčic, kamera, ne. No, tak jsem zase dole. Lékárna. To je ona, jo, to je asi nějaká jiná, tam ta blavejš. On se nechyt, já myslím, že se tam přisaje. Dej, nechám žít, tak jsem na něj hodnej. Kde byla ta lékárna, sakra? Tady odsaď asi neuvidím. No dobře, tak ji tam nechám, já nemám zase tak moc ubráno, takže... Můžu jít nahoru, když je to teďka bezpečný. Tohle mi někdo ustřelí pod nohama. Pod hlavou ne. Spíš na hlavu. Ale lékárna. A už mám i radar. Maria, kam to vede? Ty to nikam nevede! Chyť se! On se nechyt! Ať tam nic nebylo, kam se měl jít? Neměl jsem to otočit nějak, nejdřív. Tenhle vrtulník mě tady už začíná rozčilovat. Měl ho nějak sejmout. No, nemůžu. Tak já zdržím. Tenhle ten jeřáb. Tej neotravuj. Ještě žiješ. Tady musím porozhlídnout. Tady vidím jeřáb. Co kdybych na něj skočil a vylez po něm? No to jde. Nebude to bezpečnější. Jaký nebezpečí mi to tam ukazuje sice. Aha, to je jiný. No ale nevypadá, že by s tím šlo otáčet. Ne, drž se. Já se tady přisaju. Skákáním se odsávám. Nebo česky řečeno pouštím. A už je to tady zase. No, tohle by nemělo vadit. Tohle je pořád podle plánu, jak to hra chce. Teď já se dostanu někam sem. Já bych to potřeboval nějak nastartovat nebo něco s tím udělat. Což asi nepůjde. Že jediný, co můžu jít sem. Tam je i ukazuje ta šipka.
Jsem možná skočil blbě. A? Dobrý. Co je? To vypadalo jako, že to neovládám. Možná to bylo jenom nějaký outro samo, že to hrálo. Jsem chtěl skočit z té bedny hned pryč. No nic. Tak dobrý. Ale už bych si to rád vyřídil s tím vrtulníkem. Už mě otravuje. No asi ne, teď ještě ne. Au, au. Počkejte. Ty jeřáby tady nic taky pořádně neudrží. Tam jsem nechtěl, jsem chtěl dolů. Počkat, skákáním, tak. Ciberto, ne. On se to urve strašně rychle, to je jenom proto, abych tam skočil a hned vyskočil pryč, a ne, abych si tam něco na tom sbíral. Já to zkusím tady odsaď rovnou tam trefit. Tak. Ježišmarja, co to tady vyvádím? Ježiš, jsem se dostal přímo k němu. To musím doleva. A ty tady otravuješ. Ty taky otravuješ. Tak. Tam něco bylo. Tam se to sbírá. Životnost. Mám dost. Ještě by mi uklouzla noha a dopadlo by to blbě. Já se vždycky chci chytat skákáním, ať to dělá pravý opak. Tady je vrtulník. Tady není? Ježiši! Tolik mi zase nechyběl. Ha, rozbilo se to, mám tam skočit. Nemám, škoda. Já bych tam chtěl, nechci. Třeba tam něco bude. Co by tam asi tak mohlo být, nepřátel, ale tam jsou, tak tam si můžu podívat aspoň. Tak. To bylo všechno, proč jsem sem šel, jo. Jaký bonus, kdyby mi tady dali. Jsem objevil takovou tajnou věc. Tak pokračuju. A už zase mě tady kropí takhle ze vzduchu. Budu takhle přelejzat sem tam, nebude vědět, kam má jít. To je nepřátelé. No, nechám ho bejt, jdi. No, to si seberu. Paučiny. Musím rychle pryč. Tyhle ty traverzy nemám rád. Jsou moc hubený, sice jsou široký, jak, že by tam projel tank, ale tohle zase bude rozstřelovat a mě to bude zabíjet. Hele, lékárna. Jau. Ty mě tady zabijou, ne? No, radši půjdu, i když nevidím. Tak, dobrý. Musím tam. Uf. A teď už jsem vysmyslel, že mě tam ugriluje ten vrtulník teda. Tak jsem tam byl. V té místnostce. Hele, neumí řídit. No ještě výbuch. Dlužej mi výbuch toho vrtulníku, který tam to zaplul dolů. Ženská tady čeká. He's been ranting for hours with a message for you. Venom's ugly face on that big screen? Now that's scary. That's not all. Rhino's on a rampage over at Omnitech as well. What is this, the bad guy Olympics? Look, Times Square is on the way to Omnitech. Let's find out what Venom's up to, and then we'll tackle Rhino. The Venom Marathon continues on the biggest TV in New York. Zase nějaký další boss. Ještě šílenější než tamten. On tam byl docela hezký. Jo, to je tenhle s tím jazykem. Mary
Jane. So, just in case someone, I don't know who it could be, if any of you tight-wearing freaks out there want to save little Miss Fashion Model, then bring it on! Meanwhile, New Yorkers, the Venom Marathon will continue! Listen, I realize what this means. Forget about helping me. No, já jsem si to ještě nevyřídil s tím šéfem. A to by taky mělo dojít. Being Spider-Man has given me a lot and taken a lot away, but one thing never changes. My responsibility to use my powers for others before myself, no matter what the cost. There are innocent people at Omnitech and they need our help right now. I won't let them down. Then I'll stop Venom. And this time, it's for the last time. Já to uložím a zkusím udělat ten fix s tím rozlišením, abych neměl roztáhlou hru ani neměl roztáhlý ty videa. Protože ještě chvíli budu hrát a ty videa mě zrovna netěší, že jsou takový natažený. No, takže teďka máme natažený video, počkat, já to rovnou vypnu a hned to zapnu. A doufám, že to zabere, takže si tady jenom nastavím jednu věc. Změním correct aspect na 1. A to je všechno. To bude mít za následek, že tato animace na začátku bude roztažená, ne, sice takhle šíleně, to ještě musím opravit. Ale hra už by měla být v pohodě. No, jsem na to zvědavý. Tohle to všechno můžu odmačkat, jestli to půjde. Zase budu mít černý pruhy tady všude okolo. Máme si pokračovat. Jak? Jak to? Co to? Paměťová karta. Load. Aha. Fuj, to mě vyděsilo. Teď to jde. Co to mělo být? No, takže, no, video už je v pohodě. Jaký nosorožec? Co to je? Ten nevypadá zrovna přátelsky. Já to pauznu, ještě si zase musím upravit ten obraz, ale teďka už ne poměr strany, jenom velikost, takže to už je v pohodě. A ta velikost už by měla být v pohodě i ve hře, i v těch videích. Tak. No, ale tohle jsem někde viděl, buď to musel někdo hrát, protože tady se musí rozbíjet ty generátory. Nebo se musí nějak nalákat a on naběhne do toho generátoru a on ho to přismaží. A to jsem někde viděl, ale nehrál jsem to. On se tam zapíchl do zdi. Blbec. A to je nějak opravdu rozbíjte nebo jenom nalákat? Asi jenom nalákat. Tak pojď. Děláš něco? Počkej, do toho zkusím praštit. Ne, nejde to. Tak opravdu ho musím nalákat. A tady ještě ty sudy, s těma sudama se dá taky něco dělat. Můžu vzít sud. Jau. Jo, nech mě. Přismaží mě to, přismaží, sakra. No, jsem skoro mrtvej. Tak počkej, rozběhni se na mě. Hrabe, rozjel se. A nic. Your ears ringing.
Nebo s těma sudama mám něco dělat? Já teďka nevím, já myslím, že se má trefit do toho. Jo, hele, trefil se tam a už to smaží. Nemám ho teďka se smažit já. Asi ne. To není dobrý nápad, jdi pryč. Do blesku ne. Hrábne. A už mě nevidí. Sakra. Hrábne a běží. Já jsem elektrický, sakra. Hrabe. No, to jsem přeskočil moc. Doprčit se. Hele, tenhle už je zničený nějaký napůl. Hrabe a běží. Jo, teď se tam napíchne. A co když ho ještě zmasím? Ne, to není dobrý nápad. No tak dobře, on se tam musí takhle usmažit sám. A ještě na něj můžu házet ty sudy, ale to mi nějak nevyšlo. Obraz není ořízlej, i když to tak vypadalo. Ale odmáčknu. A tohle už je ořízlý. Já se z toho Nebo nebylo. A teď nevím. To nemůžu kontrolovat, ale vypadá to v pohodě. Musí tady toto. Nevím, mám hodit jemu na hlavu, anebo... Hodil jsem mu to na hlavu i tak? Ještě mu to hodím na hlavu. A mě to taky přizabilo, a víc než jeho. Ještě se tam smaží. Jo, mi to zebere půlku. To normální. Se tady zabiju sám? Pojď, rozběhni. 1, 2. A jeď. Do zdi. Tak, 1, 2. Jak to? Jo, teď to tam trefilo. Ono to možná nezabije, ale když to všechno zničí, tak třeba nevím co. Měl by jednoduchý, že jo, co já tady to dělám tak složitý. A dneska si tam napích. Jem sud. Viděl jsem mu to na hlavu, jsem koukal, jestli mu to něco ubírá. Jak to? To měl narvat do toho generátoru. Zase vedle. Teď. 1, 2. To on běží ale strašně rychle. A než se stihnu uhnout. 1, 2. A ještě musím... No a on už se nerozeběhne, když já to udělám úplně přesně. Na čas. Au, jsem se usmažil. Když to udělám přesně na čas, tak on to vzdá a vůbec neběží. 1, 2, 3, 4, 5 hlav. Ten loading. Ten loading je divný. Raz, dva, tři, čtyři, pět. No to tam má být celý. To je zajímavý. Tahle ta loading obrazovka je oříznutá. Ale tohle, ta hra už není. Čeká, to pouznu. Zkontroluju oříznutí. A hele, je to oříznutý. Aha. Tak ještě to musím opravit. To je jak námize, tam to má taky všelijaký rozlišení. My jsme tam neměli půlku hry. No, takže takhle. Teď je to teprve perfekt. No, proto mi to nešlo, jo. To je jasný, jsem tam neměl půl obrazu. No, krásně jsem ho tam nalákal. Sud si brát nebudu, to je moc nebezpečný. Jak to, že hrábnul jenom dvakrát? To mě překvapilo. Tak, pojď hrabat. Hráb. Do zdi, to je blbý. Hráb. No a vzdal to. Hráb. A vzdal to. Hráb. Tak, teď jsem byl dobře nastavený. Chce být dobře tady. A tady je totiž blbý to manévrování. Tady je málo místa. Se často zasekávám vozeď.
o tu, co je před za mnou. Není vidět teďka, sakra, teď je úplně blbě. No, to teda... Mělo ho to sejmout, si myslím. Skočil do sudu. Ale nic mu to asi neudělalo. Tak koukám. Tak, dobrý. Tak, odkaď vylezeš? Zleva? Pojď zleva. Tak, hrabej. Prčíc, já to mám vždycky tak krásně připravený a on to vzdá. A tohle už je zničený úplně. Naklepe ho to trošku, sakra, do těch sudů by neměl líst, když jsem tady blízko. Teď se mi to povedlo. Teď se mi to asi nepovede. Povede. No, ale nějak mi to začíná jít. No, pak ho budu muset dodělat sudama asi. Tak. A sakra, on už je u toho posledního. Au, do prčic, no já ještě chcípnu, mám zase nula. No, a teďka musím sudama asi. Nechcípli oba. Já věděl, že mám nula, ale doufal jsem, že to zabije jeho, nebo že ho to hodí aspoň dál, ten sud. Už to bylo, takže mu to nadržuje, sakra. A zrovna mi to tak šlo. Ale až ta druhá polovina mi šla, až když jsem si narovnal obraz. Ne. Teďka už by to mělo jít, ne? Jedna, dva a běž. Tak. Si proběhnu hned na druhou stranu. Jedna, dva a běž. Tak. Zase zpátky. Jedna, dva. To už bylo dvakrát bylo. Tak. No jo. Bude. I když teda ta životnost nevypadá, že by... To nějak extra bralo. Tak, teďka musíme přejít na jinou úhlopříčku. Au. Ježiši, on se nespamatovával vůbec dlouho. Nech mě sakra chvíli potřebuji tady zaměřit. Tak. Dobrý. Chcete naštelovat sem. Jedna, dva a běží. Ráda. Jedna, dva a běží už, jo. Tak, co kdyby kdo něj vystřelil? Ne, on to míří nám. Radši toho nechám. Tak. No a teďka už musím to zařizovat sám. Tady můžu do něj všechno vyplejtvát. Já chci pryč, já chci pryč! Ježmarja. Ten byl moc odvážný. No tady zafačuju. Sakra. No to vůbec nevydrželo. To zafačování. To nebylo dobrý. To nebyl dobrý nápad tohleto. Já to nechci. Já to chci položit, ne zahodit. Kam jde? On jde taky k sudu, jo. Pane bože.
On to zase nese jak lama. Já jsem chtěl odskočit pryč a on místo, aby to zahodil a skočil pryč, tak neudělal nic. No tak tady není asi co vymýšlet, no já jsem něco vymýšlel s těma paučinama. To byla blbost. Takže prostě mu náhazit sudy na hlavu a hotovo. Žádný vymýšlení. Ještě mě láká ho takhle trošku připlesknout, když jsem u něj, když jdu kolem. Ale to taky není dobrý nápad, to pak nestihnu doběhnout dál od něj. Ještě by mě to navíc mohlo spražit. Už nevím, co to dělalo, když jsem to zkoušel na začátku. On naběhnul do sudu a nevšiml jsem si, jestli mu to něco udělalo. Jo, udělalo. Ale i mě, bohužel. Jsem si říkal, že když netrefil ten první generátor, takže trefí ten druhý. On netrefil ani jeden. Teď běží. Tak. Ještě jsem mu to šoupnul, jsem mu přitopil trošku. Ne, nebudeš si dovolovat. Tupec. Tak bylo chytrý teďka to tady brát a to radši zahodím jinám a jdu pryč. Jdu pryč, říkám. No tak tohle teda jako takhle zatáčet, já už mám zase nula. Já se odsaď nedostanu normálně. Vylez sakra, když už teďka mě nevidí zase. Tak nechci ten sud. On teďka mě sežehne ten sud a bude po mně, kdybych to tady náhodou zvlád. Jedna hráb, dva hráb. On neudělal dva hráb. Cheatuje. No. A teď jsem čudu. Zase má nula, já mám nula. Já jsem on naschvál nalákal do těch sudů a on se do nich netrefil. Ježiš, to je lama. Tak tady jsou ještě sudy. Pojď. Co tam dělá zase? Jsi tam zasek. Počkat, on hrabe do sudu a rozeběhne se do sudu. Ne, podvod. Jako obvykle podvod. Chcípnul. Určitě by to se smahlo i mě, ale... Ale jakož on do toho sám naběh, tak ho to aspoň zabilo konečně. Co to je? Co to je? Zachodící buldozer. No, oni čapli. Já tě osvobodím. Co to je? Za mumie. Fuj. Nějaký chobot nadci. A tenhle k tomu přihlíží a nic, jo. Dějou se tam divný věci, teda. Přepíšeme, finišneme, že se to tak rychle uloží? Docela. To je jedna z těch rychlejších ukládacích her. A tady máme toho s tím jazykem. Dostaneme se na sochu svobody. To by bylo zajímavý. Ten boj by mohl být nahoře. Zase nějaký ohnivý mužíček. Všichni se mnou kecají, ale že by mi šli pomoct. To ne. A jo, už je tady. A teďka jsem zabil bose. Marker hates it when I get the drop on him. I hate it when he gets the drop on
Ta se mi líbí, že je to plný videí. Mohly by být sice trošku kvalitnější a být tam víc výbuchů. Ježíš, já ho mám zase sledovat Venoma. Venom je to. No to je dobře. A teda budu sledovat. Když ho dokonce i vidím. Proč tady na mě čeká? Teďka nevidím nic. Bojím se otočit, že bych ztratil čas. Ne, nenalejzej tady, utíkej. Tak nějak tamhle na ten vysoký, jo. Vypadá to, že jo. Asi jsem neměl utíkat pěšky. Počká, to někde za mnou. A někde jinde? Co mám dělat? Počkat, co se to tady děje? A on na mě čeká, nebo co? Tady jsem. Já už jsem ho dostihnul. A on je někde pode mnou. Nebo nade mnou. Nade mnou není. Aha. No, tak teď ho mám tady někde hledat. Aha. A co s ním? Ho mám zabít? To nic nedělá. Prostě ho sledovat jenom. To tam vysklil. Co to má být? Proč jsem nalez takhle na blbou stranu? Tam nechci vůbec. Dělalo samo. He? Jsem ztratil Venoma. Tak ono mě to naleze někam na strop. Úplně zbytečně. A pak mě to failne. Doufám, že já budu zase od začátku. Co si dělají srandu? Snad ne. Tohle to možný. Tak oni mi to failnou. A zase to mám rád celý. No to teda není daleko. Stejně. Teďka je to zase tamhle. Hele, něco zlatýho jsem tady sebral. A jaký komiks. Hele, já jsem mám jiný oblek. Mám k němu jenom prostě přijít. Já tady vyděsím, on vyběhne do toho mrakodrapu. Můžu tohle přeskočit? Nemůžu. Musím počkat, až se tam pomlátí. To leze úplně kam jinam. Jak to? On se to seklo? Nebo co? Divnosti se tady dějou. Teď to taky nejde. Nejde. No, musím počkat. Doufám, že mi to tam zase nenaleze na ten strop. Nebo na tu zeď. Já chci jenom vylíst a normálně skočit rovnou za ním. Vylítne a já? Ne, nechoď tam. Ne, já tam nechci. Tak. Tak.
prostě úplně nechodím tam, kam bych chtěl. Já ho ztratím. Vždyť jsem ho ale viděl. Tak to je peklo. Tak to nevím teda, jestli tohle dám. Když to takhle začíná o půl hodiny předtím vždycky. A nejvíc je blbý, že já ho vlastně i vidím, ale přesto ho ztratím. Tady je to jednoduchý a tam to je prostě horší. A nebo si vybírám prostě jenom blbou cestu. Kdybych si vybral správnou, tak budu mít třeba náskok. No, teď jsem nemusel vůbec sem doleva, ale mohl jsem jít tam doprava, tam jak on šel. Tak jestli něco takového by šlo udělat i potom. Sakra. Tady on už mi neuteče, tady se teďka skrývá. Akorát musím vylíst nahoru. Ale jsem ještě na blbý budově, ne? Nebo ne? Ne, vypadá to stejně. Já chci ten obleček, ten byl dobrý, ten byl někde tady, že jo? Dobrý. Tady je páprda, teďka tady sedí, nic nedělá. Potom utíká. Že ho nestíhám. Tak on tam skočí. Ono mě to přilepí sem a já musím... No teď mě to přilepilo jinam. Ne, teď to tam došlo samo prostě. A předtím jsem tam musel dojít já? Minule. Naposled. To je zajímavý. No teďka já musím seskočit ty zdi, kam mě to přilepí úplně nesmyslně. Musím rychle co nejlíp za ním, no jenže... Dolu. To nebylo dobrý. Kombinování, skákání a chytání se je špatný, protože když se chytnu a zrovna v tu chvíli skáču, jak se zase pustí. Nebude tohle, to doufám, konečná, abych se chtěl ještě podívat dál. Už jsem zabil toho, nevím, co to bylo, toho rohatce. A hned mi tam dají dalšího, který se mě ještě ke všemu bojí, lama jedna. Tady jsem chtěl jít rovně, proč furt chodím sem? Protože on chodí takhle blbě, tak to neznamená, že já musím chodit taky blbě. Já už to znám, jak svoje boty. Myslím, a tam jsem nechtěl. A teďka, když chci odsaď skočit někam jinam, tak mám problém. Jak to udělám? No takhle. Jako zamířím jako dolů. Jako k sobě. Tím pádem budu od té budovy, no. Něco vymýšlí. Tak, teď jsem zvědavý, kam mě to prskne. Jestli zase... Mě to tam prsklo automaticky a samo to tam dolezlo. No, zvláštní. Možná jsem předtím na začátku nějak zatáčel, že jsem se vychýlil z té cesty a přistál jsem napravo od té díry. No tohle moc nevymysleli, to měl ten checkpoint být až tady. Nemusel hrát celý to znova a hlavně koukat na celý tady to demo, kde nemůžu nic dělat. No, to je nějaká chyba podle mě. On šel někam doleva, no. Tak to musí na tenhle barák a pak doleva. Asi. No, vidím to tady špatně teda. Uh,
A já se chci ještě dostat dál, chci vidět ještě nějakého dalšího bossa. Kruci, proč tady neudělali ten checkpoint? Teď půjdu rovně. No prosím, plná pohoda. Když člověk ví, kam má jít. Ježišmarja, mě to uhlo. No, už to trošku umím ovládat. Akorát, že mi utek. No, to se stala chyba, no. Jenže blbý je, když se stane chyba tam potom dál. Bych potřeboval nějak zatáčet i ve vzduchu, když už se houpnu na jednu stranu, tak abych mohl zatočit na druhou. To nejde, já musím dojet to rovně až někam, na nějaký barák, a teprve tam se nějak jakž takž jako otočit. Ne, nepůjdu tam, půjdu normálně tudy. Tak, žádný okliky. Tak, se tady převlíknu. Mě to přebarvilo i životnost, jo, nebo co? Co se mi to zdá? Tak další pokus. Kdyby mi to tam aspoň nalezlo na tu zeď, abych mohl vyrazit rovně, já si musím seskakovat, on mezi tím utíká. Někam namířit. Doufejme, že rovně. Skočit a chytit se. No. To je moc úkonů najednou. Tam. Tak rychle. Tam jsem nechtěl prostě. No, ono mi to prostě zatočí na nějaký barák úplně doleva. Já jsem chtěl rovně za ním. Ne na ten levý barák. No, ono se mi to tam zhoupne. Nevím, jestli to udělám já, anebo jestli to dělá automaticky nějak. Že se to tam přichytí. Pořád si myslím, že to udělám já, tak se snažím to nějak napravit, ale jestli to dělá automaticky, tak bych to řešil nějak jinak. Protože já ani nevím, co se stane, když já vlastně se chytím, jestli to jde teda, a zamířil bych někam, kde není žádný barák. Stane ho někam chytit. No teď se mi zdá taky, že to... Jo, ono to samo. Ono se to chytá na ty nejbližší paneláky. Aha. Takže ono to asi nejde. Ani. Protože tam žádný panelák není, tak proto mě to přisálo tam. No tak to jsem váj. Ještě uteče tady v tom prvním. A ne, na to dám si poslední pokus, protože tohle to teda nevím. Žádný panelák nebyl a stejně jsem se chytil za nebe. No, tady mě to přicuclo, to jsem vůbec nechtěl. To jsem taky nechtěl sem. No a teďka už je to váji. No, úplně. To je blbý. Někdy se to přichytává rovně a nic tam není přede mnou. No ale někdy se to přichytává na ty baráky, co jsou po stranách. A to nechci. No, takhle běžím šikmo. A chytne se to krásně rovně, tak jak bych si to představoval. Teď taky, možná jenom dávám
na nějakou stranu blbě. No, teď jsem se tady chtěl, že to už jsem v háji, jo, to už nemůžu stihnout, že on než vyleze. No. Takže bych to dělal já, že já vyskočím a dám trošku nějaká šikmo a ono se to tam jako zatočí. To musím ještě ošéfovat. A tohle mi přišlo jako jednoduchý a teďka už to nemůžu udělat ani. Běžím, rovně skočím. Ne, to se prostě přisaje samo. No, teďka kdyby on tam nečekal, tak... Já si uteču sám od něj. To ovládání je prostě splašený. Já jsem na baráku, na špatným a chci za sebe. Tak se musím pustit, dát za sebe a vystřelit to. Jenže tam nemusí být panelák. Jako teď. Se to přichytlo někam jinam, než kolmo za mě. Přitom stačilo skočit kolmo za mě a přisát se tam. Tady mi musí všechno vyjít a musím přistát nahoře, na těch panelákách. Jakmile přistanu na zdi, tak už je to špatný. On čeká, takže tady je to ještě v pohodě. Tak, tady vylezu. Tak, teďka je to v pohodě. No. A teďka asi poslední pokus s tím... s tou druhou částí, protože jinak nevím. Taky nevím, proč on někde na mě čeká normálně. Což by bylo v pohodě a někde nečeká a prostě zdrhne. Teď dávám doprava. Ne, tak jí přistane rovně, tak já nevím, proč předtím přistál na kraji někde. A ještě jsem mu tam musel jít. Takže pekelný soustředění. Jenže když mě to přisaje na jiný barák, tak konečná. Mě to nesmí přisát tam, kam nechci. To teda nevím. Nevím. No zase. Ale zase mi přijde, že jsem dal doleva, když jsem se chytal na tom baráku, takže ještě jednou. Jsem se chytal, ono se to nechtělo chytit, tak jsem dal doleva a chytlo se to na levý barák. Kdybych třeba nedal doleva, tak by se to potom možná chytlo rovně. Takže vůbec to v letu, jakmile vyskočím, tak už to nemám korigovat. Vyskočím, tak prostě rovně, i kdybych se měl zabít. Nějaký malý přitahovák, protože vždycky skončím tady na zdi, místo abych přistál. Ale teď jsem přistál tak, jak jsem si to představoval. No, teď jsem přistál na zdi, tak jsem si to nepředstavoval. No, tady jsem přistát nechtěl. A teďka to uvidíme. Musím dát dolů, skočit a přisát se na druhý panelák. Dolů, skočit, přisát se. Nebo počkat. Skočit, dolů, přisát se. On se přisáje někam jinam. Prostě se to přisává, jak se mu tomu zachce. Přitom za mnou byl ten cíl, stačilo prostě se otočit za mě a přisát se tam. Poslední pokus.
A i tu první část udělám teďka v pohodě, to je jasný. To nebylo dobrý. Ale napravil jsem to asi. To taky nebylo dobrý. To už asi nenapravím. To bylo ještě horší. Teď už vůbec nevím, kde jsem. Nevím, kde jsem byl vůbec. No, to byl malý renonc ještě jednou. Co se tady vůbec stalo zase? Je nějaká chyba. Ale s takovýmhle, tam dělám něco blbě. To nejde přece. Tak hezky mi to šlo celou dobu. Kdyby to dělalo to, co chci, by to bylo v pohodě. No, teď bych se potřeboval takhle. No, tady přece už to nejde udělat blbě a vždycky se mi to přisálo někam, kam jsem nechtěl. No, ne, to tady. A teď je tady taková úplně zbytečná pasáž, že tady ho musím pronásledovat. Jsem tam. Kde na mě čeká. Když tady něco hodím ještě. Aby ho nějak jako zbrzdil, aby potom utíkal pomalu. No to na něj vůbec ani nemíří. A nemám nějaký nový schopnosti tady s tím oblekem, nemám ho tam nechat. Třeba se mě teď víc bojí a zdrhá moc rychle. A tady budu zase na té zdi. Nevím proč. Jestli na ní nemám nahoru bejt a vylíst jenom nahoru nebo něco takového. Proč mě to tam nalejzá? No, naleze to na zeď. Nevím proč. Takže já opravdu nevím, jak tohle to udělá teda. To musí být nějaký úplně jednoduchý. Mám hlavní dvě otázky. Proč jsem nalezlej na té zdi? A proč on tak rychle zdrhne? Když do té doby je to úplně v pohodě. Nebo teda jako... No, tady jsem zase zatočil. No, tak teď jsem v háji. Kde ho tam čeká? No a proč nečeká potom tam? Tady, kde je to jednoduchý a dá se to opakovat. Tady čeká. Teďka si nevemu ten oblek. A je určitě tím. On se vyděsí a zdrhá strašně rychle. Tak jsme zase tady. Kdybych na to měl aspoň trošku víc času se tam nasměrovat a někam se zhoupnout. Takže není vůbec čas. To bych říkal. Už to říkal dvakrát za sebou.
No. Proč se pustil? No, už nevylezu. Abych stejně ale nevyléz, abych byl někde v o půlku vejš sice, ale o ničem. Ještě jednou, to není možný tohleto. Já se snad podívám na YouTube, jak se to má dělat. A jestli jim tam nalejzá taky takhle na to. Na strop. Protože to je divný. Buď je to nějaká chyba, že tam nalezu na strop. A nebo to je na schvál a kvůli něčemu tam nalejzá, abych to měl jednodušší a já to nevyužívám. Jsou jediný dvě možnosti. Aha. Tak tohle je taky novinka, to jsem nevěděl. Čiž on se zoupne jenom dvakrát a potom se odpojí. No teďka nevím, jestli mi neuteče, když tady by měl čekat. Teče. Ještě jednou a pak se podívám na YouTube. Takovej zásek. Zrovna hned po bossovi, to není možný. Něco musím dělat hrozně blbě. Já tady můžu ale dělat jinýho, já tady nic jiného dělat nemůžu. No teď jsem dal doprava, jsem vyskočil a jsem doprava, takže on se to chytl takhle blbě. No. Ne, jdu se podívat na YouTube, protože to není normální tohleto. Takže... A sakra, mě se vymazala. Ne, nevymazala historie. To mám spuštěný, aha, dobrý. Takže, já tady dám Spiderman PSX. Tady má to sice nějaký roztažený obraz. Já to tam zapnu, ať je to vidět. Tak. No, má to natažený obraz na šířku, ale to nevadí. Jo. Tady je ten... Ale on už má oblek teďka. Ona lákává do sudu, jo. No, to je jedno, co tady s nimi vádí. To mě nezajímá. Socha svobody, to mě zajímá. Tak tenhle, ten má nataženou hru i videa, se mi zdá. No. No, tady to sebere. Vyděsí ho. Co na to zvědavej? Teď jsem na to, teď se ukažte. To můžu dát dál, posunout. Počkat, tady chci vidět. Na pravou stranu do díry. On tam dolítne vždycky nějak jinak. Tak, a teď to chci vidět. Jestli bude na zdi, taky bude na zdi. Tak já to nechápu. Je to nějaká chyba, ale dobrý. Jo, v konci vyskočí sem. Tady si vezmeme ještě komiks, jasně. Klidně si ber komiksy. Počkat. Tak to teda ne. On přerušuje to lítání. A navazuje ho ve vzduchu. On nečeká, až přistane někam. Musím vyzkoušet. Tady hned na začátku to vyzkouším. To znamená, že poletím, potom vyskočím a poletím zase jinudy. Takže já třeba poletím sem, se pustím a poletím tam. O, a to mi moc nepomůže tohleto. To je blbě.
se musím pustit, když se zhoupnu nahoru, tak se pustit, otočit a chytit na jinou stranu. To nejde, když během toho padám dolů. Jak on to dělal? Nějaký cheaty. Určitě hrál na easy. Já mám teďka větší gravitaci. Tak aspoň víme, že ta chyba tam je normálně. S tím lezením na zeď. No, to je sice hezký, že to jde se napojit i ve vzduchu. Ale to mi k ničemu není, protože já se tady nechytím. A i když se chytím jinam, tak potom to druhé chycení, to je moc o velký úhel vedle. Já se tam nedostanu. Já už to vidím. Já to ještě zkusím párkrát, ale moc tomu nevěřím teda. No. Já už neskočím ani na první panelák. Ne, takováhle opice mizící, co to tam dali. A jediná chyba podle mě je tady v tom, že tady ten checkpoint není. V té půlce. Proč se nechyt? Jsem byl nějak daleko od všeho. No to je dobrý teda. No se chcípnu. No teď jsem zase tady na tom šíleném paneláku. A radši půjdu nahoru a skočím úplně normálně jako člověk a ne takhle odsaď. Takhle se otočím a takhle skočím. Tak. No, teď jsem skončil. No. Napojování ve vzduchu to je sice super, ale během toho furt klesám dolů, takže mi to moc nepomůže. No. Bude asi rychlej konec. Jsi tam ještě sbíral ty komiksy. Ale možná to jsem měl koukat ještě líp, kudy on přesně šel. Protože já zkusím jít rovně prostě. Skočím na ten první panelák a pak půjdu rovně, nebudu utíkat doleva za ním. Tam to vždycky špatně dopadlo. Jestli tam vůbec skočím. Tak tam asi neskočím. Je to normální tohleto. Proč mě tam posadí na ten strop? Přiblblej. Ani se tam z toho otočím, než kamera se tam otočí. Už je dávno v čudu a dávno já už padám někam, kam nechci. No. Hezky jsem to měl teďka rozjetý. Zhoupnu všude. Takhle. Dokonce je rychlejší než on. Tak. Asi moc spěchám. Zbytečný takhle spěchat. Takže půjdu normálně, seskočím ze zdi, namířím se správně a pak mám jednu šanci skočit. A jít rovně, nepůjdu za ním vůbec. Úplně kašlu. No,
Tak poslední pokus. Kdyby se mi to aspoň kousek povedlo. Tak, jsme tady. Tak, vylezu nahoru a jdu rovně. Tam to nikam nevede. Takže tam to nikam nevede. Dobře, ještě jednu. Takže opravdu tady musím doleva. Tady se otočím. Dobře, přeskočím to, vylezu nahoru. A jsem tam tak blbě šikmo, že když dám doleva, tak budu stejně zase blbě namířený. Ale nějak to udělám. Tam se dostanu. Takže oblekem to není, můžu si ho klidně vzít. No, takže přeskočím, zatočím doleva, přeskočím někam a pak půjdu rovně. Tam zase určitě rovně bude nic. Jestli vůbec tak daleko přežiju dva skoky. Takže teďka naposled. Tady říká pokaždý něco jiného. No a jsme tady. Otázka, jak to dopadne, všichni víme, ale... To bylo odvážné, co jsem teďka udělal. Vždyť jsem ho tam viděl, tak jak mi mohl zdrhnout. Ale to nejde. To se musí hrát tak, jak to hraju. Teď jsem měl skočit normálně rovně, akorát, že on byl rychlejší. Neměl jsem tam běhat po střeše asi. Já se ještě jednou podívám na to video. Měl jsem se zhoupávat, protože běhání je pomalý. Už to nebudu přepínat, jenom se podívám. Projede panelákem, je na stropě. A teď udělá co? Skočí úplně divně tam. Teď je na tom druhém paneláku. A pak musí stejně. To nemůžu někdy zvládnout, tohleto. Ještě to zkusím, ale... Vidím, že tohle je konečná. On tam potom vyskočí na jeden panelák, se zhoupává na něj. V půlce se pustí a přisaje se na druhej a zhoupává se na druhej. A když já udělám tohle, tak už budu někde u země. To všechno šlo. Že on jde tou delší cestou. Dobrovolně. Prčic. Se pustil nějak moc brzo. No a díky tomu, že tady čeká, jak je to v pohodě. Tak, po 150. říkám poslední pokus. A teďka se přisál na pravý straně. Ale pořád je to furt tam, kde sám.
Ale když jsem se předtím tam seknul, musel jsem tam dolíst já. Co by se stalo, kdybych tam nedoles? By se to asi by to nepokračovalo, no. A to byla spíš taky podle mě nějaká chyba. No, a teďka teda rovně doleva. Ale on nešel doleva, on se tam zhoupával, to je rychlejší. Takhle skočil, tak. Tudy, takhle se zhoupával tudy. Sice vevnitř. No, a už je to v háji. Tak já končím, no, bohužel, no. Chtěl jsem se dostat dál, to bych tady byl ještě tak hodinu. Já myslím, že bych to časem dal, jo, ale to je hrozný. Třeba tady teďka jsem se přisál na tu zeď. A kdybych se na ní nepřisál a šel normálně spodem, což jsem chtěl, tak bych zase normálně vyskočil a přehoup se na ten druhý panelák, ale tím, že jsem se přisál na tu zeď, no, tak to už bylo špatné. Ještě se tady teda můžu podívat na další věci, takže tady ty víme, trénink nevíme ještě, ale tady tu galerii. Podíváme se tady na ty charaktery, když už nejsou splacatělí. Black Cat. To je Black Cat, jo, teď je modrá. Octavius. Eddie Brock. To je ten foťákovec. Henchman. No, to je normální zabíječ. Dunk Took. To je lepší zabíječ. J. Jonah Jameson. To je ten parchant. Ten šéf. S ním mám nevyřízený účty a asi to tak zůstane, no, bohužel. Škorpion. Ten byl dobrý, je pěkný. Daredevil. To je tenhle ten. To je ten slepej, ne? No. Policeman. Polda normální. Svaťák. Polda lepší. Rhino, toho jsem vyřídil. Human Torch. Lidská pochody. No, ten tam byl taky, že jo? Jo. Venom, na tom jsem skončil. No, Parchant jeden. No a dál to nevidíme. Sakra. Počkat, jsem to mohl i přibližovat. Filmečky si tady můžu pustit. No, to je všechny, co jsme viděli. Komiksy, jsem sebral jeden. Mm-hmm. 11.32. Game covers. Jaký obaly na hry. Jo, to jak mi to ukazuje vždycky. Jasný, to jsou jako něco jako levely. Počkat. A to už jsou tady jenom dva, jo. Takže kdybych sejmul tohle, tak pak už jenom dvě. A konec hry, to snad ne. No, že to bych tam nesměl takhle zakysnout. Storyboardy, proč jsou červený? Nemůžu se na ně podívat. Speciál, kostýmy. Scarlet Spider. Hele, to jsem neměl. Já jsem měl tam ten takový úplně jiný. Si to spletli. Kredity, cheaty, level select. Rekordy. Čekat, 60 sekund. Henchman, tak. Survival mod. Speed training. Item collection. Nic. Zipline training, nic.
A možná, kdybych si dal ty tréninky, tak bych to potom uměl líp ovládat, ale zase furt se mi to přilepuje na ty zdi, kam nechci, no. Ale stejně asi jo, asi by to pomohlo. Trénink, dětský mod, jo. A standard, dáme standard. Jo, počkej, abychom ukázali kida. Co to tady dáme? Item collection. Co to bude? Aha. No, co? No, jenom sbírat, to je všechno. Jo. No, možná bych tady měl nějak jako lítat, abych to měl dřív sebraný. To asi učí ovládání postavy. Toto. Já se tady nemůžu zhoupnout. To si vemu. To. Já se zhoupávám křížkem, jak je to možný? To tady předělalo ovládání. Já chci dolů, jak se tam dostanu? No tak... Nevím. Nevím, co to má znamenat. A hele, ono je to i nahoře. Aha, to je náhodou. Teď to má jiný ovládání? Jak je to možný? Čekat. Tak. Teďka se to budem klo dole. Něco se tady stalo. Jo, budem klo, no, dobrý. Tak. Můžu se teďka zhoupnout? Můžu. Ale že by mi to nějak pomohlo. Jako, jsem neviditel. Aha. Jsem byl moc blízko kamery. Ježišmarja. Jak to, že jsem se dostal nahoru? Jsem se chtěl jenom zhoupnout. Kdybych tady byl dřív, tak to mám o půl hodiny později, no, díky tomu. 2:11. Můžu se podepsat. Quit do tréninku, ještě se podíváme na jednu věc aspoň. Tohle je sbírání věcí na rychlost. Potom tady máme cíle nějaký. Zaměřování asi. Cože? Tak mám jít dál nebo co? Skóre jedna. Tak mám zaměřovat? Objeví se to tady ještě nebo musím dál? Asi musím dál. Co objeví vždycky jenom jednou. Tady už se asi neobjevějí. Ježišmarja, oni se objevili. Tak, teď se objevte. Teď tady počkám, dokud se neobjevějí. 0 sekund. No, jeden bod. Oni se asi objevují, když nemířím jenom, nebo já nevím. No, tak to bylo tohle. Teď ještě tam něco bylo. Speed training. 1, 2, 3. To mi stačilo, jsem na tom speed trainingu skončil. No, a co? Jo, šipku tam mám. No, tohle bych si mohl potřeboval natrénovat.
No, teďka jsem tady úplně blbě. A co teď, když jsem tady úplně blbě? Se chci pustit tady nám. Ne, tohleto lítání mi nejde ve vzduchu. Když se přistavu špatně, tak se potřebuji pustit a narovnat se někam jinam. A ono se mi nejde ani pustit. I když tady to má zase jiné ovládání, tak možná je to tím. No ale až bych se naučil tady to tady by to chtělo právě natrénovat a až bych to uměl, tak pak bych to dal určitě úplně v pohodě. Survival mod. Combat nebo building. Dám nějaký combat na henchmeny nebo tugy. Dáme si tagy, nebo co to je? Tug? Na budově, nebo vevnitř. No, to je jenom s těma mlácení. A co mě tady masíruje, ještě už mě byl dávno mrtvej. Pěkný. 17 sekund jsem vydržel. No. Tak to je jenom mlácení, to nic. A ještě tam něco bylo. Čekejte, dejte mě pryč. To byl kit mode, jo. Time attack. Teď jsem dal jasně kit mod. A není to proto, že proto mám asi to ovládání blbě. Aha, to bude ono. No, proto nepoužívám ty boční, ale dělám to křížkem všechno. To znamená asi kit mod. Vlastně, takže tady jenom zabijím zase. No. To taky známe. Ještě tam byly nějaké volby někde jinde k něčemu jinému. To bych ještě taky prozkoumal. Catch Venom. Rekordy, to jsme koukali. To je tohle. Trénink, to je trénink. Speciál galerie. No, to tady nic jiného není. No. No tak to by bylo všechno. Tak Spider-Man. Tak jako... Ze začátku to bylo horší, bych řekl. Jak jsem měl tu postavu moc blízko u sebe a chodil v té bance, tak to bylo takový méně přehledný. Protože ono ještě, když se s tou postavou otočím někam, tak ta kamera se tam neotočí. Takže já můžu klidně jít proti sobě, proti kameře a furt nic nevidím tam, kam ta postava kouká. Aby se otočila kamera, tak já musím aspoň na chvilku pustit to, kam jdu a hned můžu jít zase dál. Ale potom už se ta kamera narovná. Ohle, nějaký demo. Takže to bylo takový docela nepřehledný. Ale potom, jak se to oddálilo a bojoval jsem tam proti těm vrtulníkům a oni tam odbuchovali, tak to bylo super. No jenže jsem skončil potom na tom, že tam za prvý tam není checkpoint. Kdyby tam aspoň byl ten checkpoint jeden. A nemuselo se opakovat vždycky ta první část toho levelu a ještě potom čekat, až se dokončí to demo. A pak ještě jsem tam přilepený, nevím proč, na zdi u stropu. Tak aspoň kdyby ten checkpoint tam byl a mohl jsem začínat vždycky odtamtud, tak bych chápal, nebo bych si myslel, že to udělám. Ještě když to bych to opakoval párkrát. Ale takhle, když tam musím takovou dobu jít, pak takovou dobu čekat, a pak skočím a je po mně. No tak, no to je blbý, no. No ale jinak zajímavý, ty bossové se mi tam líbily. To je právě škoda, že jsem se nedostal dál, abych viděl do nějakého dalšího bosse, no. První boss byl úplně super, pěkně udělaný. Celkově se mi líbil. Ten druhej... No počkat, druhej. Prostě myslím toho škorpiona, ten byl super. A potom... Tam byl ještě někdo? No, zkrátka, ten hroch, nebo co to je, ten byl až pak, že jo? Ještě jeden mezi nima, ten se mi moc nezdal.
No, je to škoda. Že to bych musel tady trénovat strašně dlouho. A nebo tam neumím nějakou taktiku, která se tam dělá s tím lítáním. Protože právě ještě díky té blbý kameře, nebo blbý, tý pomalý, jo, že já chci někam jít, tak tam zatočím a teď tam potřebuju vidět. No ale abych tam viděl, tak musím přestat jít tím směrem, kam chci jít. Což je blbý, no. Když tam potřebuju spěchat a já musím přestat vlastně jít tam, kam chci jít, no. Abych tam viděl. No a pak mě to vyskočím, přisaju se na nějaký barák a když se přisaju blbě, tak to je pro mě konečná, já už se z toho nedostanu. Takže problém mám s tím ovládáním. No. Že to tolik neumím. A nebo kdyby aspoň ten Venom na mě tam počkal, že jo, až já se z toho konečně vymotám. To by vůbec ničemu nevadilo. Tady je to těžké jenom tím, že on uteče a hotovo a musím to furt dokola opakovat. Kdyby tam počkal, jako čeká na začátku, té první části, to vůbec ničemu vadit nebude a prostě se dostanu dál. No. A nemusím opakovat jednu část milionkrát. O, ještě je tady něco na nějakým vlaku. No a to střílení těch paučin, to je, já s tím můžu buď mířit, to jsem vůbec nevyužil nikde ještě. Ale pak můžu bez míření to dělat. Ale to si dělá tak, jako mi přišlo, že si to dělá, co chce. Protože buď to nezaměřuje tam, kam chci, anebo to zaměřuje na toho nepřítele. A že to občas vystřelí normální paučinu, která ho jako sváže a on se tam chvíli plácá a nemůže nic dělat. A nebo potom hodí tu kouli, která ho zraní hodně, anebo na sebe hodím takovej ten štít. Tak to podle mě, já nevím, jestli jsem to udělal nějakou kombinací, že třeba držím dolů a zmáčknu a ono to udělá ten štít, to jsem nestihl zjistit. Ale podle mě to dělalo nějak tak úplně náhodně, co se tomu chtělo. Ale asi náhodný to nebylo, že jo? Protože dělat náhodně štít anebo střílet, to je rozdíl. Takže asi jsem musel dávat nějakou kombinaci, aniž bych o tom věděl. No, tak škoda, že jsem se tam zasek, no. Ani to video mi nepomohlo, teda. Si tam proběh, asi to už uměl perfektně, takže si tam proběh úplně v klidu. Ale mě to navazování toho houpání se ve vzduchu dělá problém teda. A bohužel jsem se přesto nedostal. Škoda, chtěl bych vidět další bosáky, protože ten první byl úplně nejlepší. No, tak to byl Spider-Man. No. Příště se uvidíme u další retrohry. Třeba zase na přání, anebo normálně podle losování. To záleží na vás. No a ještě, myslím, že tam byl ještě nějaký Spider-Man. Já se ještě podívám. Ale to jsem... No, ještě je tam Spider-Man 2. A ten má o 100 MB víc na CDčku. To je zajímavý. No nic. Tak zase příště.